V rybníku je svet vodníka, máme tu však podvodníka, panu bych chcel zviesť, do vody uniesť. Chutí mu aj voda z váhu, z dievčat stráca rovnováhu, ráno sníva sám, naše rieky pán. Bzum, bzum, brekekeke, bzum, bzum, brekekeke, bzum, bzum, brekekeke. Bzum, bzum, brekekeke, bzum, bzum, brekekeke, bzum, bzum, brekekeke. Takže nazdar, tady Buri a já se tady vítám u dalšího videa. Dneska opět zase pokračujeme. A co mluvám, že jsem dlouho jako moc nehrál Uncharted. Neměl jsem čas. Tak. A teď. Hele, podívejte se, je tam. Je tam. Tak jsme umřeli, to se stává. A my jedeme druhý kolo. Tak už nic, prohráváme. A jeden bodík. To snad ještě dorovnáme. No co ty tady střílíš? Sakra, to jsem nechtěl. Co nejde? To je hrůz. Tak. Můžeme jít dál. Myslím. Tak. To tak, pojď. Pojď, kde seš? Sorry you met me. Oh shit. Za 20 sekund. Uf.
uteče, uteče. Tak jsem umřel. Tak jsem chcípl. Tady to takhle seberem. Tak. No, no. I'm here. Think I can patch you up. Gracias, mi amigo. Tak, můžeme jít. Můžeme jít dál. No, a vyhrál jsme. A já se s váma loučím a naschledanou. Well, if you want shady, this is what I'll give you. A little bit of me mixed with some hard liquor. Some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock. When I get shocked at the hospital by the doctor. When I'm not cooperating, when I'm rocking, it's...